Vážení pánové, nyní nás čeká krásné drezurní vystoupení, které si pro vás připravila skupina Fjordský koní se svými jezdci reprezentující Fjordský řepčín Stará Paka. Hudební doprovod a Vivaldi čtveroročních období. Užijeme si určitě krásnou podívanou s Krisnou Majela, se vám představí Bára Štěpánková, s Krisnou Tony, Veronika Kaluníčková, s Kofí Tereza Komárková, s Fiorek Richard Králiček, s Ulajmanana Putlova a se Sverjem Klára Zemanova. Ale bílý je blokují.
vykopávají víry a tlačí míč dopředu. Víry jdou do míče velmi aktivně. Tak jak se vzvědává, jestli s tím tou může být uránit, ale zablokovali míč. A už se situace opět mění. Růžový posouvají míč na vrací polovinu víry. A víry nestihli zakročit, jak to mám. Takže růžový a víry jedna jedna. Takže hrajeme o rozhodující gol. Kdo dá tuto chvíli gol soupeři, tak vítězí. No, hra se zatím přesouvá na polovinu bílých. A pozor, to je nebezpečná situace. Ale bílí to zvládli. A teď se snaží dostat míč na polovinu soupeře. A tady to vypadá, že by se to mohlo rozvinout dobrý konec. A bílí by mohli skórovat a ne, že to zatím tím obrací. Růžový obrát jsou velmi šikovní. A naopak teď oplácení bílým stejnou incidentem.